kanálu Moli knize a jedu na humbuk, tak pojď taky. Festival Humbuk se uskuteční 7. října v Praze v Meat Factory a budou tam autoři jako Jenny Han, A.G. Howard a nebo Ladislav Zibura. Bude tam i spousta dalších věcí, jako třeba Instagram, videokoutek, nebo besedy s blogery, nebo to, jak se tvoří kniha. Je to super zábava a já se těším, že se tam uvidíme.